Zdravím, Exmark. A já vás vítám u čtvrtýho dílu tady za Space Engineers. Tak, pokud jste se ještě nevšimli, tak jsem našel takový super jezer. Bude nám určitě užitečný. Protože toho vodíku na úplně nekonečno. Já jsem se původně teda letěl pro kobalt. Ale když už tak už. Je to poměrně daleko. Skoro 10 kiláků. Tady to nevím, jestli bude nějaká ruda. Nebo jestli ne. Já takhle úplně nepoznám, ale mohlo by. No tak samozřejmě vidím. Ohoho, nikl, magnézium, tak jsem to tušil správně. Kde přesně to bylo? Já bych se možná mohl zapnout signály. Takže jdem sem. Teď se samozřejmě bude jaký hodí. Fuj, to je ledu. Si to není moc taky. 2000 ledů, krása, ježišmarja. Zase úplně domů neotám, bude moc. Ať už zna, no nic, asi mě budu muset dělat dokopat. A hele, co jsem to řekl, už je tady. Ještě trochu, super. Svodí se sem teda novej hru, bohužel ne. Zase ještě super. Takže tedy když už vím, že máme nekonečno paliva, do těch topů. Co máme? 80 niků. Už 200 niků, to začíná vypadat dobře. Že budu muset popoletit s lodí, abych věděl, co kde je. Jo, počkat. Já tady pořád běhám takhle tam zpátky. Tohle to si vložíme jako nickel tool. Odparkováno. Už to letí trochu hůř. Je to docela zajímavé, že je to naložený. Třeba bych najít kobalt. Kobalt, máme vyhráno. Takže já zaparkuju. Kobalt, ježišmarja, jsem ho takhle hledal. Tak, hotovo. Kobaltu se teda vezmu hodně. Ještě tam je železo přímo, taky pěkný. Jen co z toho je kobalt. Kobalt je asi to modrý, ne? Stone, ice, ne? Ještě ne. Kobalt je toho se hůř, ne? No jasně. Kobalt. Teď toho kobaltu je fakt hodně, to je pěkný.
tady je jenom čistý kobalt. To je z toho, nikdy ještě nebyl. Tady materiál nebyl úplně čistý. Takže zase si doletím nahoru. Tohle se teda vyhazuju, šute taky. Skoro 2000 koboldů, to už je pěkný. Tak. Ještě kobalt. Zase. Takže to asi naházím do lodi asi. To je fakt jako super, že jsme našli konečně ten kobalt. Jak dlouho trvalo? Ono to automaticky ani mě rozhází. Nechápu přesně ten systém. Asi to nějak funguje. Jo, takže tady jsme už narazili konečně na to ten zdroj železa. Budu mít teďka strašný hustý, podle mě. Nebo ne? Nemám hustý. Já mám strašný ledu, pro mě. Já ho nemůžu zničit, co se říkal. A se to rovnou ještě uložím jako Iron Tool. Tak, už jsem tady zas. Ukládám. A můžeme letět. Máme teda energii na pár minut, což není teda pěkný úplně. Ono to spotřebovalo strašný energie, aby se to rozletilo na maximálku. Proto to má teď tu spotřebu. Tak by to mělo být víc v pohodě. Já jsem původně chtěl ještě kopat tím s tím vrtákem. Akorát ta ostá loď prostě nemá dost výkonu na to, aby sama sebe udržela. Tím předním motorem. Proto jsem vždycky vrtal hrovně do té skály. Já doletím domů a uvidíme se. Tak, už tam skoro teda jsem. Teď jsem používal dost hlavní motory na to vrždění a oni mají strašnou spotřebu. Je bez jakýhokoliv výkonu, z těch hlavních motorů. To člověk užere energii maximálně na 5 minut, teď už jenom ještě. Ale to ještě ubrzdí, mě tak napadá. O 20-tunový vozidlo se docela těžko brzdí. Jo, ještě jednu věc, co jsem udělal za kamerou, je, že jsem ten assembler zase přemístil. A dal jsem ho už připojený. Konečně takhle natočený. Konečně jsem ho už připojil na zbytek. Základně vlastně. Je teďka už drží. Tak teď už to tady jenom nějak zadokovat. To jsem se trefil docela dobře. Trojka zadokovaná, už se začíná vybírat všechny materiály. Teď už měl skladiště, tak se to vyhází do skladiště hnedka, ale jelikož nemám nic. Ještě před Nikolda zadokovat to. Všechny led přesunem do... generátoru.
Jo, nemůžu takhle vzít. On teď už není připojený. Proto. Ještě se domnul asi doplním jetpack. To je, když máme tolik ledu, tak proč ne? A už se nám to taví kobalt. Hurá. Ještě tady jsou nějaké ocelové bláty. Já se teda uložím. Už zase. Production. My jsme teda potřebovali udělat tohle. Takže já si jich udělám třeba 10. A tak to bude trvat, než sem dojedou materiály. Kobalt se staví strašně dlouho. Vyrábí. Co dalšího jsem tu teda chtěl? Aspoň jsem mohl cargo container. Interior plate. Hotovo. 10 interior plateů. Hrozně moc konstrukčních komponentů a další. Jsem přesně potřeboval. Spoustu interior plateů a konstrukční komponenty. Takhle, to bude stačit. Tak, konečně se to tady aspoň trochu rozjíždí. Konstrukční komponenty. Jak by se tomu řeklo česky? Stavební součástky. Tak nějak by to bylo, myslím. Tak. 20 trůbek. Co tady je tak velkýho? Takhle řekněme. 20 malých trůbek. Já žádný trubky už nemám. Je to zajímavé pořád naházený, to bude do skladiště, to se nebojte. Ještě to chce display. Display byl nějaký, ne, to je datapad. Display. Přesně jeden. Hurá, takže se můžeme naházet všechno bordel. Budeme mít zabraný to skladiště. To jsme tady mimo zemi. Co? Celá loď vyprázdněná aspoň? Kobaltu je teda hodně málo. Vypadá to, že jo? Já myslím, že je trochu lepší, ne? Uděláme jí ještě jednu trysku. Plechy, konstrukční komponenty, motory. Tak, když já se kouknu na kontrol panel na baterku, no nic, já počkám, až se to nabije. Tak, jsem tady zpátky, asi po půl hodině bych se nebál říct. Robot není zas tolik nabitá, jak jsem čekal. Ale aspoň něco málo. Půl hodiny stačí. Takže teďka si to uložím a pokud se nepletu, mám úplně prázdnej, super. Pokud jsem se zase podívat tamhle, co jsme byli naposled.
Péčko. A vypínáme, je. Chuj jsem se lek. Tak. Ukládám, nastavíme. Baterku. Tak, hura. Jsme doma. Co vybírá? Co vyhábí, jsem tady. To se děje. Kdyby nebyla energie? Je energie. Jo, ona to žádá ta rafinérka všechno. No nic. Takže já se s vámi pro dnešek loučím. Pokud se vám video líbilo, určitě zapněte dát like, případně odběr, pokud ještě nemáte. Se nás budu těšit zase příště. Takže čau.